voda má rozpuštěné vlasy. Voda má, voda má. Tak, chraňte tu vodu, ano, ano, jak se zpívá v písničce. Tak, vážení přátelé, dneska si budeme povídat v prvouce o vodičce. Tak, voda vznikla před 4 miliardami let. Na planetě Zemi byla všude voda a vznikla ochlazovaný plynných částic a spojením vodíku s kyslíkem. Tak, nejprve v té vodě vznikly rostlinky a pak drobní živočichové. Tak, nyní ta voda pokrývá 2/3 té plochy a zbytek je půda, země, horniny a máme většinou slanou tu vodu a ta sladká, to jsou ty jezírka, řeky a to vlastně pijeme. Tak, slaná a sladká voda. Nyní se podíváme, jaké máme skupenství. Skupenství vody může být buď to kapalné, tak to známe, máme žízeň, napijeme se, na zdraví, nebo plynné. Plynné skupenství z vody se stane při 100 stupních, když se voda začne vařit a odpařuje se. Ona se tedy odpařuje i běžně, ale při těch 100 stupních to uvidíme pořádně. Také jsou na planetě Zemi různé i třeba teplé prameny, kde ta voda se neustále vaří. Tak, my si počkáme na tu páru. Ano, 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 už ji vidíme. Tak, tak pára, můžete se zkusit doma, nebo to znáte. A pevné skupenství vody se stane, když se nám udělá ledík. A to se nám stane při 0 stupních. Tak, bezvadný. To je naše dnešní prvouka, o vodě si budeme ještě povídat, ještě koloběh vody probereme a další věci. Takže teď se těšte na testíček z vodičky. Ahoj, vaše Jarmilka. Ah.